OK, takže čau, já jsem Mek, vítám vás u dalšího videa. A tohle video bude top 5 nejlepších her roku 2016. Jinak ještě takhle na začátek, než začne tohle video, tak si říct, že tohle je pouze můj názor na ty hry, to podle toho, jak se mi ty hry líbily. Prostě vím, že každý s tím nemusí souhlasit, takže když tak vaše tipy napište dolů do komentářů váš top 5 seznam a můžeme jít na to. OK, takže na 5. místě se podle mě umístila hra Steep. Steep je vlastně hra ze světa snowboardingu, takového toho glidingu, na lyžích tam jezdíte, vlastně různě tam sjíždíte jakoby svahy, když to takhle řeknu. Steep vás hned na začátku zavalí miliardou ikon a nebudete vědět, kam dřív skočit. Po chvíli ale zjistíte, že vlastně na volbě aktivity tak moc nezáleží a že hory můžete sjíždět na lyžích, snowboardu, wingsuitu, nebo můžete provozovat i paragliding. Steep sice na papíře nabízí rovnou 4 možnosti disciplíny, ale ve skutečnosti jde o jen 2, protože hned z začátku můžeme vyškrtnout paragliding, který se fakt dementně ovládá. Ve vzduchu taky můžete trávit ale hodně času pomocí wingsuitu, kterým se fakt hodně dobře lítá. Tato hra je podle mě fakt úžasná a nejlepší, co na té hře je, tak je asi ta její grafika. Vlastně ta krajina, po které tam jezdíte, je tak krásně zpracovaná, že u jiné hry jsem tohle ještě neviděla. A proto si tato hra zaslouží 5. místo. Jako 4. místo si podle mě zaslouží hra Overwatch. Kolem Overwatch je toho fakt spousta, ale nejčastěji padá otázka, proč je Overwatch tak oblíbený a hraný. A není to ani hype Blizzardu, ani ta líbová grafika, ale je to hlavně tím, že Overwatch vás neomrzí ani po měsících hraní. V základu Overwatch je multiplayerová střílečka o 6 hráčích, kde nehrajete za povolání, ale za jednotlivé hrdiny. Všichni se od sebe zásadně liší různými schopnostmi a i stylem hraní. A když jsou rozděleni do 4 skupin, offensive, defensive, tank a support, takže tato hra je podle mě taky úplně úžasná, zasloužila si 4. místo a taky vám ji strašně moc doporučuji, takže si určitě vyzkoušejte. Jako 3. místo si podle mě zaslouží hra Doom 2016, neboli prostě Doom. A tohle je vlastně first person střílečka. Tahle hra nabízí perfektní skloubení střílečky, hry ve first person osobě a hlavní grafiky a úžasného soundtracku. Doom funguje úplně na stejných principech jako ten starší Doom a tedy jste postaveni před hordy krvelačných démonů, kteří se přes díru v časoprostoru hrnou do základny. UAC tentokrát na povrchu Marsu. Tuhle hru bych vám taky strašně moc doporučila. Sice jsem ji nehrála, ale prostě z videí, z různých streamů a tak si myslím, že tato hra je fakt úžasná a ještě si ji někdy mám teďka v plánu koupit. OK, a jako na 2. místě se podle mě umístila hra s názvem Mafie 3. Mafie 3 se odehrává na konci 60. let ve vymyšleném městě na jihu Spojených států. Hlavním hrdinem není ozdobený elegant, ale psychopatický mládenec Lincoln Clay. Lincoln zrovna dorazil domů jako veterán z vietnamské války. To, co tam prožívá, zřejmě vzalo kus jeho osobnosti, která už se mu nikdy nevrátí. To je naznačeno chováním té hlavní postavy ve hře a hlavně tím, že si celou dobu nesundá svou armádní bundu. Jakoby hlavní příběh nebo vyprávění v té hře se tváří fakt hodně hluboce, ale když se nad tím zamyslíte, tak to vlastně žádný hluboký význam nemá. Tahle hra funguje na stejném principu jako GTAčko, prostě hlavně s tím systémem policie. Tato hra si ode mě zasloužila 2. místo, hlavně kvůli tomu pokroku od Mafie 2 k Mafii 3, prostě přijde mi to fakt super a její grafika se strašně moc posunula, takže proto tato hra je na 2. místě. OK, a jako nejlepší hru na 1. místě roku 2016 je podle mě Watch Dogs 2. Hlavního hrdinu Markuse dostanou jeho hackerské schopnosti do skupiny DedSec, kde začíná jeho boj proti různým hackerským skupinám. I když se vývojáři moc netrefili s těma postavama, tak nejvíc se trefili do černého s tím městem. San Francisco je velké město a hlavně zábavní. Každá část města má svůj styl a i když jsou celkem podobný, tak si ty části města prostě nespletete.
Tematika hackování z Watch Dogs 1 zůstala pořád stejná a postupujete prostě příběhem a různýma hackerskýma příhodama. Takže jak jste si pochopili, tohle je taková hackerská hra a ode mě si zaslouží první místo. A myslím, že i podle hodně lidí si zaslouží první místo a je to podle mě fakt nejlepší hra roku 2016. A jak už hratelností, příběhem, různýho grafikou, soundtrackem a prostě vším, co u té hry může být dobrý, tak je prostě podle mě dobrý. A jo, takže tohle je asi pro tohle video všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, ještě jednou říkám, že je to pouze můj názor na ty hry a dolů do komentářů mi napište váš top 5 her. A už tohle video sdílejte a pokud se vám líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, tak si dejte palec třeba do pusy. A u dalšího videa ahoj.